No, ale ne, u sebe. Tady se vidíme stáří. Máme krásný krajovaný tady. Já jsem jak babička Frita. Babičky, že jo? Úplně stejně. Krajovaný babičky. Že jo, to je stejný. Jak babička? Pak mi to přišel na perní. Někoho do točky budeme mít nakonec kulopí. Musím normálně ještě zajít pro pomoc mopeda, pane. Brdou v kostele. A první vozík se být první. A že si nabídněte, je to mluvný, není na jedný. Máme šperník a už jedeš. Je na dvou, podívejte. Prosím, ten je pro vás, třeba. Neberte to, kdo to sní, toho strčí do pece. Ne, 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 to není žádná, ale to je. Vemte jí, vemte si, vemte si. Propejte ho, ani to je to, propejte ho, vědomě vám. Pojďte si lopnou verníky. Tak drobné přivítání máme všichni všechno. Pojďte dál se podívat. Ukrali mě, ukrali mě, ukrali mě, ukrali mě. Tak já teda trošku bojím. Tak byli dva stůj, ty to sní. Stůj! Ty naše zlatý. Je to na červíka. Je to na červíka. Vlivo na nás zavisnu. Je, tak se to můžu děvem. Celý tác? Ona se mi mění před očima. Nabídněte si koláčky od naší babičky. Já s váma, jo. Vypadá. Tyto holky čarodějky vás budou doprovázet i celým dnem. Můžete si vybrat podle krasavice. Jsou to rozdělky, to víte. A jinak přivítání na zemí. Tak na to krásný počasí. Jo. Jak to má? Nenuč, nenuč. Nenuč. I co by mi vypadly? Kde je s tím líbem? Počkej, no páči. Popojdem trošičku až v obci, která studuje zvláště v Zdarovsku. Dovolte mi, abych vám představil naši nejvyšší, který to tady nejvyšší. Hej, Petr, jak někdy. Dovolte, abych představil pana radního starostu, pana Josefa Petrence,
a jeho místo starostu alias Písaře televize Lysého. Tímto odezdávám slovo našim nejnižším. Přeju hezký den, samozřejmě s vámi budu docházet a dívat se v tase. Prosím. My vás tady srdečně vítáme a račte dál. Takže prosím, pojďte, já vás tady zvedu po čerstvení, tudy půjdeme. Dobrý den. A ruku rýbám. Je, děti. To je naše mládež, to nás jednou bude žít. To bude. Sýteči, máte nádherné počasí, opravdu jste se těšili. My jsme to uvěznali! No však právě, protože není umění dělat prezentace, když je slunečno, ale v takovémhle slotě. Dovolte, abychom se vám představili. Je nás tady 12, já se jmenuji Tomáš Martíček a jsem starostou obce Jeseník nad Odrou loňského vítěze. Zdravíme Moravu! Každopádně na dnešní prezentaci, ať je počasí jaké chce, budou 4 hodiny a po 4 hodinách se s vámi rozloučíme. Přeji vám, aby vaše prezentace byla krásná, příjemná pro nás, pro vás taky samozřejmě, a vy jste si to dopoledne s námi tady krásně užili. Já se jmenuji Petr Šiřina, zastupuji jednoho ze spoluvyhlašovatelů Ministerstva životního prostředí a také za spolupracující organizaci Společnost pro zahradní a krajinářskou tvorbu. Nejsem z Moravy a nejsem z Čech, jsem ze Slezska. Dobrý den, moje jméno je Martin Vysoký, jsem starosta jihočeské obce Řepice a loňský předseda jsem těžil, letos už jenom člen. Dobrý den, jmenuji se Jiří Hába, komisi zastupuji folklorní sdružení České republiky. Strašně se na vás těším, na vaši prezentaci, protože mě nezajímá jen folklor, ale úplně všechno. Dobrý den, jmenuji se Pavel Bureš a zastupuji Národní památkový ústav, víš si památky a tak dále, ale samozřejmě členové komise hodnotí všechno, takže všichni hodnotíme všechno a doufejme, že déšť bude vám přinášet štěstí. Dobrý den, jmenuji se Vladislav Hadáček, zastupuji taky jedno z spoluvyhlašovatelů Ministerstva zemědělství a těším se na vaši prezentaci, doufám, že to počasí samozřejmě. Já jsem Markéta Tušovská, zastupuji Ministerstvo kultury. A taky se na vás strašně těším. Dobrý den, jsem Veronika Cincibusová, zastupuji zde jednoho také z vyhlašovatelů a to je svaz obcí České republiky. A jinak jsem spod Krkonoší Košťálov. Jo! Dobrý den, jmenuji se Řezniče Jiří, jsem starosta obce Tučín, vesnice roku 2009 a zastupuji Spolek pro obnovu venkova České republiky. Dobrý den, moje jméno je Milena Kodýmová, jsem jihočeška, venkovská knihovnice, zastupuji svaz knihovníků informačních pracovníků. Těším se, že kromě jiného hodíme také očko do knihovny. Ano, ano, kolegyně tam čeká. Já zastupuji posledního z vyhlašovatelů, což je Ministerstvo pro místní rozvoj. Jmenuji se Mirka Dichá, jsem tajemnice soutěže a byla jsem u vás na krajské slavnosti, která se vám počasím vyvedla. Zažili jste to za každého počasí, jak jsem potom slyšela, takže už to umíte, těšíme se. Dobrý den, jmenuji se Jana Juřenčáková, jsem za spoluvyhlašovatele Sdružení místních samospráv České republiky. Také jsem tady už byla, takže tehdy jsem říkala, nebudu si
prohlížet obec, nechám si to až na to hodnocení. Musíme se, každý starosta je dobrý, když se naučí z nevýhody dělat výhodu, takže já myslím, že Pepa to umí a že dneska předvede, že když nesvítí sluníčko, tak že to tu má pevně pod palcem a že to dobře dopadne. Takže pěkný den. Děkujeme, děkujeme moc krát. Moc se na vás těšíme. My jsme se na vás těšili tak moc, že prostě všem těm našim žínkám teďka, oni zestárli o pár let, ale zkrásněli, jo? Jenom 356. Takže já bych chtěl říct, mé jméno je Josef Petrnec, jsem tady místní starostou, tady pan Alois Lisí, pan místostarosta, a já bych poprosil, my jsme se tady kromě našich vlastně občanů pozvali pár odborných garantů, jestli by se mohli představit, a na začátek pan doktor Novatkovský, vlastně místní farář. Dobrý den, jsem pan Novatkovský, 9 let tady sloužím jako farář, poslední 14 dnů jsem byl přeložen do Vamberku, ale tady přes 9 let jsme spolupracovali jako na zachváně, taky postaně kultury, v našem místním kostele konali se adventní koncerty a nejenom to tak jsme spolupracovali škola, obec a kostel. Dobrý den, já se jmenuji Martina Hozová, jsem sochařka a restaurátorka, vyučuju na střední odborné sochařsko-kamenické škole a v podstatě s panem Petrencem a s obcí Dříteč, já nevím, máme, spolupracujeme 5 let na pasportu památek, které se nachází v katastru obce, a máme spolu rozjednané další projekty, co se týče vlastně určitých sympózií, že jo, na výzdobě školy a mateřské školy. Takže ta spolupráce do budoucna možná bude. Já se jmenuji Petr David, jsem architekt a provedu vás tady školou a šatnami na Dřítečském stadionu, který jsem dělal pro obec. Dobrý den, mé jméno je Miloslav Chaloupka, jsem také architektem a mým vstupem tady bude rekonstrukce bývalé fary na mateřskou školu, která dneska už slouží několik let dětem tady z Dřítče. No a jestli se povedou všechny záměry pana starosty, tak možná budeme pokračovat na dalších věc. Tak to, já vám moc krát děkuju. Já musím říct, že za nás, za občany, bude na jednotlivých stanovištích vždycky někdo, kdo vás bude provázet a bude vám říkat víc. Málo času. Teďka bych si vás dovolil tady posadit. Tak raporty. Vládete to, co jsme pro vlastně, co si občané vytvořili sami. To znamená, udělali jsme, jak to nazvat, hudební videoklip o životě obci. Takže poprosím, posaďte se a dejte si pohodě. Stay.
kdybyste si to chtěli vyzkoušet, jak jsme to asi dělali za provozu, takhle vypadal had. Je tam 30 vajec, 3 platíčka po 30 vajcích, takže 90 vajec je na jednom prutu. Máme ho teď omutej zpátky. Jo? A každý desátý bylo bílý. A tady jsou dvě nejlepší, které navlíkali nejrychleji. Tak jestli si to chcete vyzkoušet s ním. Jeden dobrovolný. Policie nám zajišťuje bezpečnost, takže přijdeme do dopojení. Do kostela je hnát, já tam nemůžu. Do kostela. Thank you.
vlastně dokazuje tady ten presbytář, kde máte gotická okna a křížovou klenbu. A potom roku 1699 byl kostel barokně upraven, kdy vlastně ta hlavní loď je to slovo barokní. Asi největším unikem našeho kostela jsou jeví malba, kterou vlastně tady provedl Bojmír Kolet, malíř. Ano, ano. Tady se nekrade jenom teda pro dnešek, ale... takže tady byla vlastně za bývalýho režimu skládka, takže trošku jsme to tady změnili malinko, je to o malinko jinší. Nalekněte se místní víly. To pak víly. No, nesedej si. Brekeke. A chci vidět, jak skočí do té vody a vyleze a bude suchej. Jo. No nebojte, pojď, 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 pojď. No to. Petr Máš. Tímto bych chtěl poděkovat MMR, protože tu trničkovi lůži z části financoval i ministerstvo pro místní rozvoj. Pani! Vodník je místní financován. Máte? Máte nemůže. Brekeke, nechce se mu do vody, Brekeke. Tak já bych jenom krátce pohovořila o přístupu obce zítež k ochraně našich památek. Když vám mezi tím, co vám bude paní sochařka vyprávět, je možná, kdo má potřebu občerstvit se tady, jakým občerstvením, prosím. Protože máme málo času, tak to shrnul do několika věd. V podstatě pan starosta si u mě před 5 lety vlastně objednal průzkum veškerých památek, které jsou na území obce. Jedná se opět pomníčku, pod kterým byl vlastně vypracován restaurátorský průzkum, restaurátorský záměr a podrobná dokumentace. V podstatě během těchto let se dva z nich už podařilo opravit. Tento byl vlastně nejnáročnější a nejnákladnější. V podstatě byl umístěn na periferii obce. Jednalo se o torzo, které se vlastně zřítilo a
Naštěstí tedy ten segment toho krysta se zachoval a byl deponován vlastně v skladu, takže to bylo možné zrekonstruovat. Hoří a hasiči čekaj, až to dohoří. Architektovi, který vám řekne pár slov tady. Já si myslím, že můžeme už. Takže já bych vám s dovolením řekl něco o téhle škole. Škola je velmi stará a byla postupem času dostavována. Když pak bylo potřeba navýšit kapacitu, tak jsme se dohodli, že celou školu povytahneme až na úroveň minulé zahrádky. Tady z toho jsem měl záměr udělat náměstíčko a škola byla dostavena v této hmotě, kde jsou třídy a zborovna. A potom tady v prostředku byla původní vstupní část a já jsem dostavil tuto boční část, kde jsou šatny a hlavní chodba. Ta se vyznačuje tím, že je celá ve vzduchu, odsud to není vidět, ale z boku je provázaná s tím prostředním atriem. Prosím vás, neviděli jste někde mýho Jonatána? Paní Modra říká, že mě chvít někam tady do školy. Já ho vůbec nemůžu najít. Počkali byste tak moc hodný a podívali se do školky, jestli tam někde není Jonatán. Co se bez toho? Pojďte se, já zatím pouknu k jezírku. A vy se podívejte do školky, jestli tam někam neběžel. Prosím vás. Běžte se tam podívat. Děkuju pěkně. Jestli už jste tam nebyl. Zatmíme se, zatleskáme. Někde i želvy, ale ty budou schovaný pod kamenem. No jo. Ono dneska na mě není počasí. No a ryby jsou jemný a kytiček jsou důmaj. Jak mě se o to tady starají? Já jsem ještě na dně. Ano. Podívejte na to, jak si ty děti tady hezky žijou. No jo. No jo, kdyby si nežila, ředitelka, ředitelka. To jsou školní kroniky? No mě ten může, ale paní ředitelka, ta se ještě nesedla.
A paní Čelky z Palika. No a tady máme tady je zborovna. No. Na jim to odhoznou paní učitelky. Posaďte si děti. Neviděli jste děti, že je Jonatána. Ale paní Novotná říkala, že běžel do školy. Matu, vše pestová, že by se ho do školy. Horáčku, pažoute, nevíte o něco o to? Nemáš ho fakt ovce? Vstaň! Tak jdi si zase, prosím, teda. Má zase to má zamčený půl svačí. Ne, počkejte, paní. Děti, viděli jste někdo? Někde Jonatána? Ne. Máte neviděl z Jonatána? Já mu to vysvětlím. A neběžel on náhodou k té Praze? Co by dělal v Praze? Že by byl v Praze? Pojďu víš o tom něco, mám? Víš, že byl do Prahy? Jo. Tak se za to podíváme. Ale teď už mě tam nic nejede, žádný autobus. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Matku, nemám nějaký nápad. Šebestová. Na co máme to kouzelné sluchátko? No jo. Halo, prosím vás, vy byste se všichni potřebovali dostat do Prahy. Ale prosím, prosím, to není vůbec žádný problém. Tak ho nepojďte hledat. My si v tím Praze tam prý mají všecko. Tam mimo být Jonatán. Tak hledejte, hledejte. A my budeme rádi, když se přidáte, a ať tak pomůžete. Můžete klidně dětem pomoct, budeme moc rádi. Tam se připojíš, tam jsou hromadý. Takže hele, a ty autíčka nám přijedou tady. Nebudou autopery do vrchem. Tak nabídněte si u nás v prosinci. Holky, dělejte. Zrychlete. No už je to. Jak potravíš se, tak do okolo. Máme hlavně ne do bahinga. Další záznam je to Vítkovské, příštěvnictví občané 25. června 14.15. Učastnili památečního závodu na Tědínské hoře, aby společně se jim okolím projevili sílu jako husový sloupec. Nepůjdeme rok po roku, kdybychom to byli dlouho. Byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si šmoulové a byli hodní. Oh, my God.
Kábelský čaroděj, který byl nož, kvůli nechci ani všechny. Dostanu tě, dostanu vás všechny. Nikdy by to byla ta poslední věc, kterou udělám. My se tady scházíme, neposíláme si žádný SMSky s nějakýma. Nic, sejdeme se tady, každá rodinka si vyrobí nějakou lodičku přání. Která teda... Takže každá rodinka si vyrobí nějaký svoji lidičku přání a tamhle k náplavce si to jdeme pustit kolaby. Dáme si domácí karolans, domácí cukroví. Já tam asi zapluju jako A jinak starostka, to je tam podvojáků se žene, to že nám se žene, se to prostě chytne tam. Ježíšku, já tady chytne, to je tady. Tady, tady, jo, oni se nám vrátí. Můžete si hodit koulí, v zimě zase sníh nebude. Šťastné a veselé. Jdete si to sníh. Budem v televizi, on říká. Pane, jo. Budem v televizi, tak říká. Vykoušku. Vykoušku. Kam jedeš? Není nás to bude. Vítám.
o tady té chaloupce. Posluchači už jsou teda, takže v podstatě celá prezentace obce Dříteč je pojatá jako pohádka, takže vlastně my můžeme teďka říct, že budete sledovat pohádku, jak se z fary stala mateřská škola. A hlavně myslím, že ta pohádka je hlavně o tom, že se to povedlo, taky v březnu jsme někdy dostali stavební povolení a v září začaly děti chodit do školky. A jinak v podstatě jsme zachovali celý ráz původní barokní fary, která byla už v velmi ženostném stavu a rekonstrukcí a drobnou úpravou a přípravou přístavbou jsme a v podstatě opravdu byla spíš už na zhroucení. Můžu taky, jak jsme chtěli. Máš to? Já to vnímám. Vy jste podešli na to něco? A nebo vevnitř. A můžeme tak, můžeme do knihovny? Tady no, můžete se jít. Aaaa, to je smutný. Tam je tebi. My tady totiž máme i dvouleté děti a vždycky říkáme, že to s nimi ve školce nejde, jenom velká nafouknutá bublina. Tak jak je velká, to bude podle toho chleba. A jináč máte možnost tam dovnitř, tam si chlebiček a něco si maličko to. Takže, protože to máme trošičku časově nadupané, tak maličko postoupíme, pojďte, nechte tam. Budu ano, aby studené války, jinak to slouží asi. To teplý guláš ze studené války, jo. A pozor, pokud tam bomba, jmena. Tak, kdo nemá gulášek, vente si a prosím. Ten dnes dámy to nedělá po 20 metrů další zase. To nadolovali dneska dost. Tak jo. Je to tak. Úroveň a podle toho se potom zařizovala filtrace už ze Syria nebo to. Jste tady měli radiocvičení u toho? Prosím? Jste tady měli radiocvičení? Cvičilo se tady. Cvičilo, jako parníři po zámkem, všude se normálně cvičilo. Jináč tohle patřilo v jeden dá se říct jako v rámci okresu největší, patří. Takže jak to v Pardubickám, jak to houklo v syntezi, tak tady byla celá obec okamžitě. Ano, kdo měl o toho klíč, ten byl první. Počínalo to Martinem Netolickým. Ale má to záložní zdroje, že to uděláme revize. Unikát, který občas vidíte v historických filmech. Vybrátkovat se a do se záchoda, do závnu.
Ajde, Kubo, ajde! Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďte dál. Ten. Co myslíš? Koupil ty špagáty. Takže, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na líňařském středisku, které je na pozemcích obce Dříteč a je to, ahoj, a obhospodařujeme, nebo provozovatelem je okresní myslivecký spolek v Pardubicích. My jsme myslivci z Dříče a Žreškova. Já se jmenuji Lukáš Žísek, jsem tady novým hospodářem od loňského roku, tohle je můj zástupce Roman Pošů a vkrátce bychom vám chtěli představit naše myslivecké sdružení. V současné době máme asi 11 členů, fungujeme samostatně od roku 1990, kdy jsme se rozdělili s Bukovinou a s Borkem. Hospodaříme cca na 780 hektarech. Naší tady lovnou zvěří, kterou tady máme, kterou normujeme a plánujeme, tak je to zvěř srnčí, černá a zvěř drobná, takže bažant, zajíc. Zhruba lovíme kolem 30 kusů srnčí zvěře, ojediněle se nám podaří a poštěstí, že tady ulovíme jednoho, dva divočáky při těchto těch. Ve 40 se má vody ještě toce. Mně se vždycky líbí takový místa, který je jen čtyři já mám. No že jo, kdyby člověk, my už to považujeme jako to, a oni se zaseknou. Tady jsou žiky. Máváme, hrozíme. Ještě jedna paní čura. Takhle se u nás mává, takhle se u nás hrozí. Už jenom, už jenom. Dejte jí plinku. Sáno, knihák vázaných knížek, sáno, kouzli více škost, sáno, komu dech se z nich kůží, sáno, měl by si říct už dost. Cizími slovy ti jedna z nich poví, jak muži se loví, buď pan, ten oko sobí, pak dvě slzy v době, to zváš a dej, co by to byl, a byl sám, oko dál. Zapsáno, kniha chlácených kůži, zapsáno, kouzel je víc než dost. Zapsáno, kohudek se z nich kůží, zapsáno, měl by si říct už dost. Se chvíli tiše a pak hledej spíše, kde ve všem se píše, že tak bude sníh, loňský sníh. Najdeš tam sánu, jak změnit noc bránu, jak zachvít hned ano a pláč, nocí zvík, změnit smích. Za sáno, kniha kvázaný kůži, za sáno, kouzel je na tisíc. Za sáno, v jedné jediné růži, za sáno. Thank you.
nahoru, nahoru. Jo, to bude dobře, už asi tam mám všechno. Je vidět, že se... Nemůžu ho poslat. Chceš tak chvilku držet. A pan Opalíny je tady. Tady to bylo schloudováno v roce 2005 jako vodní. Dostatečně dokonalá. Tohohle záměru se chytili pardubičtí podnikatelé, kteří i ve spolupráci s obcí Vříteč vystavili golfové hřiště, celý golfový areál je velký 120 hektarů, zelenou hrázišku, vrstvy popílku, bakterie a symbiotické houby a v podstatě veškeré hnojení a údržba probíhá ekologicky. Ve Skotsku v RNA byl tento projekt oceněný v roce 2007 na konferenci Golf for Europe, kterou každoročně pořádá Royal Enension Golf Club v St. Andrews. Takže to je jenom v krátkosti o popílkovišti. A já už tamhle koukám, je nějaký černokněžník. 29. ledna 1977 jsem já, černokněžník, s cílem co nejvíce lidem strpčit jejich životy, protrhl hráz odkladištěm popílku z opatovické elektrárně. Panika se šířila celou obcí. A tak jsem upadl do hlubokého zapomnění. Zapomnění, za kterého již není návrat. Do očí. To byly časy. Já si to vypadím. Na něj ještě neupsal svůj zrak? To je hezké. Je tak to vypadá. Ne, ne, kusit ty. Tak tam to vozíte. Že to dlání je přímo a sekně přímo do toho popílku. Jinak mimochodem tady probíhá turnaj nějakých kluzů z NHL. V Arizóně v roce 2011 podporu boje pro rakestrání kardinní obrady a podobně, co asi se vzpočky viděli, a my to podobně to hodíte. Takže já vás poprosím, vklouzneme do finské sauny, což je asi největší klouba těchto saun, můžeme se tam posadit na sedadla. Jujda, tak jdete na to? Tak pojď, Tinku, pojď. Já vám to nechci ukážu, jsem taky do té rany, ale tak to prostě bývá. Už to spadlo, takže na ten žlutý. Hora, do toho, zkusme to. Já vám jde na tu žlutou tam, kde jsem. Jenom poprosím. Všichni udržujte bezpečnou vzdálenost. Ještě letí. Tak jsme tam zvali, že nesměl zastavit pozejček, že
No a co ti autíčko zastavilo v kopci, víš? Další tři zastavili v kopci, tak to jsme museli vrátit. To vás neprší, ne? A dobrý, pak tam byla kopci. Iž palíru děláme. Aha. Děkujem. Já jsem odpálil tak, že ani pan manažer neviděl, kam to dopadlo. Už mám rozbitý okno doma. Takže zase jde. Pojďte dál, pojďte dál. Zabrzděný. Obce Dříteč, patří to naší tělovýchovné jednotě Sokol Dříteč. Hrajeme zde přebor okresní, jak jste slyšeli písničce, a starší pánové hrají okresní soutěž. Hřiště prošlo rekonstrukcí, rekonstruovali jsme kabiny, v podstatě na dvě etapy, za zhruba 7 milionů a něco, z toho velká část šla z dotací, který už sehnal pan starosta, takže jsme si mohli tuto akci dovolit. A samozřejmě mimo jiných aktivit pořádají se tady různé soutěže dětské, ale o tom víc vám řekne, jako je například skládání víček, o tom víc vám řekne čarovní čarovaná. Ona se vám přihlásí. A stoupíme dál. Takže prosím, pojďte dál. Je vidět, že máme šikovnou mládež. No, nazdar, nazdar. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, díky. Pan starosta už se směje. Tak, děvčata, pojďte se pojďte na tancování. Jak jsme to skládali, v sobotu bylo nás tady asi 35. Chtěli jsme včera, ale vzhledem předpovědi počasí jsme museli to udělat dřív. A chodili jsme a v neděli, tady byla velká šprače, takže nám to voda trochu nazvedla. Proto jsme to vymezeli, bylo to úplně dokonáč. Není, bylo to lepší. V roce 2008 jsme skládali obecní znak. A v roce 2012 jsme skládali jakoby balón v rámci reklamy na příspěvek na invalidní vozík pro postiženou holčičku. Tohle to je po třetí a jak tady jsem připravila, doma si hrajeme, stínujeme, počítáme, chceme jít do rekordu. Tak za dva, za tři roky. Takhle si tady hrajeme. V jednom pytlíčku je prosím 200 víček. Jo, takže na brigádu přihlašte se, stojíte, nemluvíte, jenom počítáte, jak blbec, aby tam bylo 200. Tak si chvilku hraj.
hraje rád, hraje rád, hraje rád. Postaví se na zadní, na zadní, na zadní. Jenom dobře nespadí, jenom nespadí. Prosím vás, buďte tak dobrý, dělejte to jako tichou. Raději nech to dobré, v následujte to dobré. Koukáme! Dovolil, koukáme!
stačíte. Připraví, pozor! Teď! Ale je to potichu, hoši. Hrozně potichu, bolo. Buďte ticho! Neslyšíme! Neslyšíme! Jsem odbachná. Ještě ne. Justy! Při výměně názorů sázíme.
bavíme se u stolu. Někdy je to pěkný od vás, jak všichni táhnou za jeden pro vás. A kdo jiný tento zvěřinec? Kromě víly všude víly, dělí díly krotí síly, náš starosta Pepa Petrenec. Naši komisi rozloučit. A určitě to klasa nekončí, řeknu, protože se určitě setkáme ještě v Luhačovicích. Ale já bych vám chtěla všem poděkovat za to, jak jste nám ukázali, jak tady ty vaší vesničce žijete. Jak tady se staráte o ty děti ve školce. Děti. I ve sportu, v tom sportování. Myslivci, jak nám ukázali, že tady něco dovedou, no čarodějnice, to teď nevím. To dovedou. Já už jsem je nevzali k sobě, že jo, tak... 30. dubna. Tak to já mám zase letý nám. Takže moc vám děkuji, že jste nám to tady ukázali za ty 4 hodiny, že jste nás provedli svou vesnici, v který... Rádi asi žijete? Ne, rádi, ale... Ne, asi, ale... Já jsem to popletla. A že jste nás chviličku do toho zapojili taky a přejeme vám, aby se vám ty rekordy dařily, aby se vám tady furt dobře žilo, abyste pokračovali v tom, co máte nastartovaný, abyste se teda rodili, pomlazovali tady. Ale abyste nezapomněli ani na ty starý. Aby se vám tady dobře žilo. A toho 19. teda se sejdeme v Luhačovicích, která doufám, že s většinou. A tam naše slavná komise rozhodne o vašem osudu. Jestli teda opravdu poletíme někam. My vám budeme s sebou. Takže moc krát děkuji. Tak jo. Ano. Teda jdu ještě, abyste viděli, který jsme se tam byli. Děkujeme, mějte se tady krásně. Ahoj! Jejda!